Byl jsem najatý jako vypravěč creepypast. Táhle práce má však podivná pravidla. Měl jsem tušit, že to byl hrozný nápad. Kdo si taky najde a přijme pracovní nabídku při náhodném procházení Redditu, že? Ano, uvědomuju si, že právě teď veřejně zveřejňuju tento příběh na Redditu. A vím, že ho nějaký creepypastar přečte. Ale vím, že je to jediné místo, kde můžu nějak oslovit lidi. Líbí se mi tahle sekce internetu. Není to však stránka pro hledání práce, to teda ne. Pokud tedy nepracujete doslova pro Reddit. Pochopte, já jsem teď úplně mimo. Prostě jsem to posral. Nemohl jsem to všechno udržet v patřičných mezích. Já jsem to prostě nedokázal. Nevím, kolik mi ještě zbývá času, ale mám tady takové malé šikovné nastavení, které zveřejní vše, co jsem napsal na subreddit, pokud budu AFK déle než 2 minuty. Nevím totiž, jestli budu žít tak dlouho, abych stiskl tlačítko zveřejnit. Takže budu psát, dokud to jen půjde. Předem se proto omlouvám za případné překlepy nebo informace, které nebudou dávat smysl. Tak jdeme na to. Na mém jménu nezáleží. Můžete mi říkat třeba B. Pokusím se zde uvést jen fakta. Znovu se předem omlouvám, pokud má slova budou znít jako z generátoru náhodných slov. Miluju vše, co se týká médií. A konkrétně mám rád rádio. Rádiové talk show, přesněji. Pamatuju si, že jsem jako čerstvý puberťák jednoho dne slyšel mluvit Howarda Sterna a byl jsem úplně uvytržený, jak divoká byla jeho show. Když jsem vyrostl a bylo mi něco kolem 18-19, stále jsem oceňoval drzá témata, o kterých on a jeho tým diskutovali. A začal jsem chápat jeho neuvěřitelný talent pro komunikaci a upřímnost. Myslím si, že jeho show neustále ukazovala, jak se rozhodl být ke svému publiku upřímný. I když to třeba bolelo. Také o tom následně napsal film, takže ne. No, berte to tak, jak to je. Ale já mu jednoduše vše z toho věřím. To všechno zmiňuji, abych vám objasnil, že jsem chtěl pracovat v nějakém rozhlasovém formátu. Sirius byl teprve v plenkách. Brzy ho Howard katapultoval do hlavního dění. A éra podcastů také teprve nabírala na obrátkách. Nechtěl jsem být přímo ve vysílání, chtěl jsem spíše produkovat nebo psát. Psát články, provádět výzkumy, věci tohoto druhu. Miloval jsem také strašidelné příběhy, které měly v určitých webových pořadech a v rádiu docela pěknou atmosféru. Brzy vám k tomu řeknu více. Povedlo se mi získat částečné stipendium na Central Michigan University, na jejich obor mediálních studií. Bylo to přesně to, co jsem hledal. Nevím, do kolika oborů jsem se hlásil, ani do kolika mi rodiče pomohli poslat přihlášku, ale tohle mě fakt vzalo. Nikdy jsem o téhle škole neslyšel, tím spíše o státu, kde se nacházela. Fire up chips, jak stojí v jejich sloganu. Nezaměňujte si můj nedostatek zrušení za to, že si nevážím toho, co mi bylo nabídnuto. Po celé ty 4 roky studia jsem se náramně bavil a užíval si to. Měl jsem to štěstí, že jsem se spojil s několika skvělými kluky. Taky zrovna nebyly party typy jako já. Stejně jsme však popíjeli a bavili se. Ale ne tak, jak se tomu děje v tolika kampusech. Všichni 3 jsme dodnes přátelé. Doufám, že jim však brzy nikdo neřekne, aby přišli na můj pohřeb. Pro získání bakalářského titulu v oboru mediálních studií jsem měl stejnou otázku jako téměř každý absolvent vysoké školy. A co teď? V té době byl tento titul stejně užitečný jako titul z genderových studií. Sorry, nechtěl jsem se nikoho dotknout, takže to samozřejmě berte s rezervou, ale je to prostý fakt. Dřel jsem a pracoval na svém řemesle. Co mi chybělo na zkušenostech, jsem vynahrazoval urputným odhodláním.
Chtěl jsem být nejlepší v tom, co jsem dělal. Ať už to bylo cokoliv. Když jsem dokončoval studium, měl jsem částečný úvazek v jednom vysokoškolském rozhlasovém pořadu, produkující nějaké pořady. Každý v oboru ví, jak nevýrazná může být práce přes noc, kdy vás téměř nikdo neposlouchá. Stejně jsem to však miloval a dávalo mi to pocit cítit se, jako bych byl nějaká verze Howarda Sterna, která každý večer dělala pořádnou show. Nakonec jsem přešel k nějakým televizním spotům, práci asistenta produkce a dokonce jsem pracoval na místním pořadu o přírodě nominovaném na Emmy. Byla to fakt bomba. Poté, co jsem však nevyhrál, jsem upadl do skepse a neustále jsem si to vyčítal. Během své rané kariéry v médiích jsem však nikdy nezapomněl na svou lásku k děsivým příběhům. Vždycky jsem miloval pořady o městských legendách, povídačkách, filmy o příšerách a čtení údajně skutečných setkání s duchy. V této době, asi v roce 2012, jsem také objevil termín creepypasta, který se na Redditu i mimo něj stal docela trendy. A tohle se mi fakt líbilo. Psát si, co jsem chtěl, vytvářet si a nebo vyprávět tyto neuvěřitelné příběhy o děsivých zabijácích, monstrech a dětských psychopatech. Dal jsem si trochu práce na vytváření a produkci videí na YouTube pro některé rané tvůrce tohoto obsahu. To mi však ve skutečnosti nedokázalo nijak zaplatit účty a já jsem tak byl nucen skutečně pracovat, abych měl vůbec na živobytí. K tomu jsem tedy musel dřít v několika podřadných dorušovatelských firmách, dělal jsem nočního hlídače a telemarketingové podvody. Zde se však konečně dostávám k tomu, kdy náhodné procházení Redditu jedné noci změnilo můj život. Nevím, jak jsem se vůbec ocitl na subredditu, ale byl jsem tam. Normálně se prodírám mnoha subreddity děsivých příběhů, creepypast. Jsem si jistý, že tahle stránka tedy asi byla jen na mém doporučeném seznamu. Název mi však málem vyrazil dech. Chceš si vydělávat peníze vyprávěním creepypast? No jo, samozřejmě, že chci. V náhledu nebyl žádný text, tak jsem tady kliknul na ten nadpis. Subreddit se jmenoval Enigma Reads. Z paměti se vám pokusím osvětlit celou podstatu toho, co tento post obsahoval. Původní příspěvek je nyní pryč z důvodů, které mohou být zřejmé později. Takže zůstaňte napřímo a dávejte bedlivý pozor. A předtím, než začnete poslouchat dál, dejte like na tohle video. Ahoj, vítej na Enigma Reads. Řeknu vám rovnou, tento subreddit neměl po dalším zkoumání žádné další příspěvky ani interakce. V té době jsem to však bohužel nevěděl. Hledáme nadšené vypravěče, kteří by rádi tvořili a předčítali strašidelné příběhy. Ty budou ze všeho spektra temnoty. Creepypasty, městské legendy, příběhy podle skutečných událostí a tajemné záhady. Je tohle něco, co tě zajímá? Tak tedy začněme. Existuje jen několik pravidel, která musíš dodržovat. O těchto pravidlech ani nemá cenu nějak diskutovat. Věděl jsem, že něco takového přijde. Obávaná a už docela fádní pravidla kanálů s creepypastami. Chtěl jsem však tomu přeci jen dát šanci. První pravidlo. Nahrávání musí být zahájeno ve 23:59, bez ohledu na to, v kterém časovém pásmu se zrovna nacházíš. Druhé pravidlo. Hlavní koncept příběhů ti bude zaslán e-mailem. Ke všem příběhům bude přiloženo potvrzení o přečtení. Musíš potvrdit, že jsi celý popis pečlivě přečetl. Nevěnuj pozornost adrese, za které jsou odesílány. Nebude to pokaždé ze stejného e-mailu. Třetí pravidlo. Hotovou nahrávku s tvým originálním příběhem odešli na adresu Enigma 12345789 @enigmareads.net
s názvem daného příběhu v předmětu. OK, tohle bylo trochu zvláštní. Většina firemních e-mailů není tak spletitá a určitě nemají .net adresu. Navíc hned se dvěma N. Nerad říkám, že jsem viděl znamení malé výstražné vlajky, ale zatraceně. Celé mě to nějak zaujalo. Čtvrté pravidlo. Při vyprávění měj ve své blízkosti jeden tucet červených růží. Nemusí být zrovna čerstvě sestříhané, ale měly by být zakoupeny v den nahrávání. Cože? Páté pravidlo. Pokud kdykoliv během vyprávění uslyšíš jedno nebo trojité zaklepání na dveře, okamžitě zastav nahrávání. Zdvořile odpověz. Děkuji. Brzy poté by mělo být bezpečné pokračovat ve vyprávění. Jen se ujisti, že jsou růže stále v kondici a nejsou seschlé. Poznámka. Neotevírej dveře, pokud uslyšíš tři zaklepání. Stejné pokyny platí také v případě, že uslyšíš kočičí mňoukání. Šesté pravidlo. Vyrovnání ti bude zasláno do úschovné schránky na poště týden po odeslání příběhu do Enigma Reads. Pokud budeš přijat, zašleme jej na poštu v blízkosti oblasti, ve které žiješ. Sedmé pravidlo. Pokud ve schránce najdeš žlutou růži, co to sakra mají s těmi růžemi? S platbou očekávej, že ti do konce pracovního dne bude zaslán další návrh příběhu. Pokud v ní najdeš černou růži, tak se musíš okamžitě přemístit a už nikdy nebudeš vyprávět. OK. Fajn. Tohle už je silný kafej na mě. Zavřel jsem obrazovku notebooku a odstrčil židli. Styděl jsem se víc než cokoliv jiného, že jsem vydržel tak dlouho u toho, co bylo zjevně jen nějaký trolling. Jak stupidní. Byl jsem tak zaslepen práci na vypravování, že jsem ignoroval všechna ta šílená pravidla, dokud mě faktor hlouposti nezasáhl na 100%. Posadil jsem se a vlastně jsem se sám sobě pěkně vysmal. No tak by, řekl jsem. Máš přece navíc, ne? Tohle stačilo, člověče. Pojďme si zahrát raději nějaký pitomej Minecraft, který ti umožní utěšit svý ego. Pak jsem si však ještě přečetl pravidlo číslo 8. Osmé pravidlo. Neignoruj nic z toho. Všichni žijeme podle pravidel. Byl jsi k tomu předurčen. Dodržuj tedy pravidla, B. Bav se. Proč tam bylo sakra napsáno, abych dodržoval pravidla přímo já? Moje křestní jméno začíná písmenem B. Neexistuje přece žádný způsob, jak by tohle mohlo být myšleno konkrétně pro mě. Mohla to být jen náhoda, nebo to mohlo být opravdu určeno přímo pro mě? Poslal jsem tedy svou žádost a příslušné informace na e-mailovou adresu. O 4 týdny později. Ciferník na mě hledí, když na něj zírám. 23:58, 23:59. Spouštím nahrávání. Po pouhých 15 minutách jsem dokončil vyprávění svého prvně napsaného příběhu. Budu se muset k němu ještě vrátit a udělat nějaké malé úpravy, ale nyní jsem docela spokojený. Byl to příběh o hlavní postavě, která procházela podivným strašidelným domem. Dům na něj začne promlouvat, nechá se unést, udělá chyby a nakonec ho pohltí místní duchové. Nebyl to zrovna nějaký příběh na Oscara, ale i tak byl skvěle napsaný. Byl jsem na sebe hrdý. Byl první, který mi byl zaslán poté, co jsem odeslal svou žádost. Po 4 týdnech jsem na celé to utrpení málem zapomněl. Byl jsem rád, že jsem byl přijat, abych si ho vůbec mohl přečíst. Po několika drobných úpravách jsem finální výsledek odeslal na ten podivný e-mail. Hádal jsem, že nezbývalo nic jiného, než pokračovat ve svém životě. Nebál jsem se dodržovat pravidla.
Dodržoval jsem je všechny tak moc, jak jen to šlo. Vážený účastníku, velice ti děkujeme. Zkontroluj svou schránku na poště pro tvou odměnu. Pěkný. Jakmile přijmu ten ček, bude ze mě oficiálně profesionální vypravěč creepypast. Pokud totiž za něco dostanete pěkně zaplaceno, stanete se profesionálem v daném oboru. Nepatrné vítězství. Doufám, že první z mnoha. Šel jsem neznámou cestou na místní poštu. Pokud se nezabýváte rozesíláním několika balíků týdně, nebo nemáte na poště svou schránku, tak průměrný člověk pravděpodobně tuto starou americkou instituci příliš často nenavštěvuje. Samozřejmě jsem viděl, kde se ta pošta nachází. Jen si však myslím, že jsem tam do té chvíle nikdy nevkročil. Pošta mi totiž bývá doručována přímo domů, jako asi většině lidí. Pokud tedy nežijete v České republice. Cítil jsem, jak mě zaplavuje trocha nostalgie. Jako bych v časných ranních hodinách vycházel ven na floridskou pláž s bílým pískem. Moje máma mě brávala na poštu, když jsem byl malé dítě. Nejsem si jistý, proč jsme potřebovali poštovní schránku na poště, když jsme ji měli před domem. Jako děti však nekladete takové hloupé otázky. Od té doby jsem nikdy nepocítil takovéto nepatrné uspokojení z toho, že máte svůj klíč, který otevírá vaši vlastní malou balíkovou schránku. Číslo 222. To byla schránka, která mi byla přidělena. Nejsem na numerologii nebo tak něco, ale oceňuji esteticky hezké kombinace, jako byla tato. Tři čísla se jednoduše opakovala. Jak pěkný. Jakmile se můj vládou vydaný bronzový klíč dostal do kontaktu se zámkem, pocitoval jsem narůstající paniku. Pravidla. Kurva. Zapomněl jsem, že mám uvnitř hledat ještě něco, kromě mé odměny. Podíval jsem se na svůj telefon a doufal, že jsem si ten příspěvek na Redditu uložil. Sakra, proč jsem si ho neuložil? Poté, co se můj tep snížil ze 190 úderů za minutu na 160, jsem se rozhodl, že tu schránku musím buď otevřít, nebo prostě odejít. Co myslíte? No jasně. Samozřejmě, že jsem ji otevřel. Obálka. Žádná růže. Žádná květina. Nemyslím si, že pravidla říkaly něco o tom, že tam nebude žádná růže. V té chvíli bych si však tím byl raději jistý. Roztřeseně jsem otevřel obálku. Nebyla zapečetěná, jen trošku ohnutá, jako byste to udělali, kdybyste dali narozeninové přání svému příteli. Uvnitř se nacházela malá kartička v barvě skořápky. Viděl jsem také zelenou barvu, ale chtěl jsem si přečíst, co na té kartičce stojí. V obálce se nachází honorář pro ve výši $500 za první příběh. Odměna vznikla na základě dohodnuté sazby 10 centů za každé namluvené slovo. Tahle spolupráce se nám velice zamlouvá a doufáme, že si ji brzy zopakujeme. Sbohem. Naklonil jsem hlavu k potřísněnému stropu z dob nějaké zábavy a vypustil z mého hrdla šíleně nadšený smích. Tohle sakra nedávalo vůbec žádný smysl. To jsou idioti. Tolik peněz. Sakra. Řekl bych, že to bylo skutečné, ale taky to mohla být jen nějaká pitomá hra. Jako všechny ty internetové sračky kolem a tak, víte. Nebyly tu žádné růže, klepání, čarodějnice nebo černé kočky. Víte co, já si vážím divadla, mám rád, když je něco dobře zinscenované. Páni, můj deník bude tento příspěvek fakt milovat. A za ten pitomý příběh jsem dostal neskutečné 5 kilo. Když se nad tím teď zamyslím, nepamatuju si, že bychom dohodli nějakou sazbu. Zdá se to jako nějaký nadstandard, ale fajn. Beru to. Proč taky ne?
Snad mě čeká další příběh. Vrátil jsem se do svého domu s opravdovou hrdostí. Profesionálního spisovatele. Hodil jsem klíče na stůl, otevřel ledničku a nalil si dobře odstáté Black Velvet whisky. Není nic lepšího než nejlepší likér na oslavu mého vstupu do světa creepypast. Tak rychle, jak jsem dopil tu hnědou tekutinu, jsem ji upustil sklenici na zem a všude se rozlil led. Všiml jsem si, že na mém jídelním stole ležela osamělá žlutá růže. Růži doprovázel vzkaz, který byl uchycen kolem stonku gumičkou. Byl napsán pastelkou. Divné. Měli jsme se zmínit, že pravidla jsou poněkud proměnlivá. Růže může být kdekoliv, nejen ve schránce na poště. Někdy je naši dobrodinci chtějí mít raději doma. Hlavně teď nevyšilujte. Na nic v domě se nesáhlo. A po napsání tohoto vzkazu jsme i dům důkladně zamkli. Mimochodem, skvělý příběh. Podívejte se na svůj e-mail, najdete tam další námět. Točila se mi hlava. A nepomohla mi ani vydatná pomoc kanadské whisky, kterou jsem právě vypil. Musím si sednout. Co se to právě stalo? To jako někdo byl v mém domě? Musím, chci... Potřebuju další drink. Po jedné nebo sedmi dalších skleničkách jsem se soustředil na tu nejkrásnější a nejplnější růži, jakou jsem kdy viděl. Žlutá. Ale tak jinak žlutá. Zvedl jsem telefon vedle mě na gauči. @storyfan@creepy.com Předmět Nový příběh. Námět příběhu jsem četl s prosklenýma očima. Obecná odrvačka příběhu ve stylu Slendermana. Děti se ztratí na letním táboře, je tam děsivý vysoký chlap, blá, blá, blá. Předklonil jsem se s hlavou v dlaních. Jak můžu vlastně překonat skutečnost, že někdo nebo něco bylo v mém domě? Necítil jsem se v nebezpečí, ale ani se mi nelíbilo, co se děje. Přesto jsem od nich obdržel skutečných $500. Chystal jsem se koupit tuce červených růží. Znovu jsem se díval na zářivě červená čísla mých digitálních hodin. 23:59. Jako v tranzu jsem začal bušit do klávesnice. Než jsem se nadál, bylo skoro 5 hodin ráno. Je to mistrovské dílo. Na to, že to byla creepypasta, tak se mi to náramně povedlo. Nestydím se za finální výsledek. S hrdostí mohu říci, že o pár měsíců později se tímhle začínám živit. A že své příběhy vidím ve všech koutech webu. Vídám je na YouTube, Spotify a dokonce mám i svůj vlastní pořad upravený pro televizi. Nemohl jsem být šťastnější. A konečně se mi dostalo uznání za svůj talent. To je pocit, který nedokážu nějak vyjádřit slovy. Přestože jsem nyní profesionální spisovatel. Žádné černé růže. Žádná další strašidelná pravidla. Daří se mi opravdu náramně. Zkontroloval jsem svůj e-mail, abych zahlédl další příběh. Tenhle je přímo z mého oboru. Spisovatel pracuje pozdě v noci, když slyší podivné zvuky. Upadá do šílenství. Hned jsem se vrhl do práce. Ani jsem se nepodíval na hodiny. Tohle nějak uteklo. Samozřejmě v tom dobrém slova smyslu. Často nepřekračuju 5000 až 6000 slov. Ve skutečnosti je to naprostá vzácnost. Poté, co jsem se probral ze svého spisovatelského tranzu, jsem si uvědomil, že bych měl začít nějak... Málem jsem vyskočil z kůže. Naštěstí moje palivo pro psaní, tím myslím whisky,
nebylo na stole. Jinak by teď bylo buď všude kolem mě, nebo rozlité po celém mém počítači. Moje ubohé srdce začalo bít jako o závad. Toto bylo jedno z pravidel, ale nemohl jsem si vzpomenout, co mám dělat. Sakra, co si mám jen počít? Spěšně jsem běžel do kuchyně, kde jsem na své nasucho smazatelné desce naškrábal pravidla. Ve svém přiopilém stavu jsem však jen stěží dokázal rozeznat pravidlo číslo 5. Pokud kdykoliv během vyprávění uslyšíte jedno nebo trojité zaklepání na dveře, okamžitě zastavte nahrávání. A zdvořile odpovězte, děkuji. A vše bude v pořádku. Sakra, díky bohu, že jsem byl v nějak střízlivém myšlení, abych to vůbec napsal. Rozpačitě. Do éteru jsem tedy řekl. Děkuji! Žádná odezva. Samozřejmě. Podíval jsem se doleva, doprava a nic. Žádná strašidla. Žádní démoni. Dobře, že jsem dodržel to pravidlo. Je hloupé si myslet, že jsou skutečně opravdová, ale to, co fungovalo, prostě fungovalo, takže jsem to teď nehodlal riskovat. Po dokončení tohoto příběhu jsem plánoval odejít do důchodu. Probudil jsem se z bolesti. Ne neznámou bolesti, samovolně vyvolanou. Uzdravím se z toho jako vždycky. Naštěstí bylo venku úžasných 30 stupňů. Ideální teplota na zpamatování se z předchozí noci. Alespoň tedy pro mě. Zahájil jsem svůj rituál kocoviny. Projít se, vypotit se, dát si kofein a sníst něco masného. Nejlépe nějaký burger. A to jsem taky udělal. Ani byste nevěřili, že když jsem dorazil na poštu, cítil jsem se zase normálně. Schránka 222. Tohle bude pěkně tučná výplata. Ten poslední příběh, který jsem jim poslal, mělo hodně, přes 10 000 slov. Když jsem však otevřel schránku, uviděl jsem tam černo. Žádné světlo a už vůbec ne obálku s hotovostí nebo šekem. Musel jsem zakroutit hlavou a pokusit se vrátit zpátky do reality. Cítil jsem se dobře, ale stále jsem měl kocovinu. Nemusel jsem vidět správně. Třeba mě šálil zrak. Nic jsem tam však opravdu neviděl. Jen černou. A to proto, že proti mě stála ta největší černá růže, jakou kdy kdo viděl. Ani nevím, jestli to byla opravdu růže. Okvětní lístky byly nejméně 2x větší než u normální. Z nějakého hloupého důvodu jsem se naklonil. Cítil jsem to. Vonila tak skvěle. Byla skutečná. V ten moment mi ta známá věta přišla na mysl. Zastavil jsem se a přivonil si k růži. V tu chvíli jsem to pochopil. Nechápal jsem to, ale pochopil jsem. Užívejte si to, co máte. Buďte dobří lidé. Sakra, jak moc bych si přál být lepším člověkem. Promarním svůj život psaním hloupých příběhů a nevěnováním se mé rodině. Lidem, které mám tak rád. Nic si ani pořádně neužívat. Nic nedělat. Pořád jen nahrávat. Pod černou růží se nacházel malý vzkaz. Když jsem uchopil růži, ucítil jsem lehké píchnutí v levé ruce. Naplňovalo mě teplo. Tekutá bolest. Pod krvavými skvrnami jsem bohužel četl to, co stálo na vzkazu. Dodržuj pravidla. Moje kůže byla úplně ledová. Můj mozek zařadil 7. rychlostní stupeň. Dodržoval jsem každičké pravidlo. Vyvinul jsem poctivé úsilí. Nesnažil jsem se nikoho a nic oklamat. Začínal jsem být hyperaktivní. Z očí mi bez námahy vytékaly slzy. Tu chvíli jsem věděl, že se přede mnou píše poslední kapitola. Já... Pořád to nechápu. Řekl jsem přece, že děkuji!
Přestal jsem nahrávat! Mé prosby. Způsobem jeskyního muže nebyly vyslyšeny žádnou odpovědi. Bylo mi trapně, že jsem takhle ztratil rozum. Bolestně jsem narovnal ramena a zvedl bradu. Půjdu pěšky domů. Půjdu domů a přijmu vše, co mě čeká, tak, jak se od muže očekává. Ani jsem se nedivil, když jsem viděl, že dveře od mého domu jsou pootevřené. Hodil jsem klíče na stůl. Udělal jsem jeden krok po lice nad řezem, kde mám svůj likér. Ale zastavil jsem. Pro jednou nebudu muset nasávat, abych tak zakryl svou bolest. Jsem připraven to přijmout. Místo toho jsem naplnil špinavý šálek ze dřezu čerstvou studenou vodou. Po dopití vody jsem mluvil s tím, co bylo za mnou. Proč? Proč? Někdy se špatným lidem dějí dobré věci. Jindy zase dobrým lidem špatné věci. Některá pravidla jsou stvořena k porušování. Většina z nich je však stvořena k dodržování. Nebudeš však nikdy zapomenout. Málo kdo to totiž může říct. Že?